Dovolte mi, abych vám popřál pro tuhle chvíli příjemnou zábavu a pro časy nadcházející všechno dobré, hodně životního optimismu, entuziasmu, ať se nám všem společně daří. Hezky se bavte. Letošní ročník reprezentačního plesu města Břeclavi zahájil starosta Pavel Dominik. Hosté si tu 3. březnový pátek opravdu přišli na své. Čekali bohatý hudební program, rozmanitá tombola a nebo zábavný fotokoutek. Nacházíme se v Břeclavském kulturním domě, kde jsme se s přáteli, s příznivci, s hosty sešli na 19. ročníku Břeclavského reprezentačního plesu. Pořadatelem je samozřejmě, už z toho názvu vyplývá, že je město Břeclav, ale abych byl konkrétnější, tak musím říct, že pro město tuhle akci po organizační stránce zajišťuje naše příspěvková organizace Městské muzeum a galerie. Novinkou a zpestřením večera bylo přetančení polonézy, o které se postarali elegantní studenti místního gymnázia. Pořadatelé se snaží každý rok program obměnit tak, aby byl pro hosty stále atraktivnější a zajímavý. A nejinak tomu bylo také letos. Dnešní program je docela bohatý, hlavně, což jsme rádi, přijeli z Pohořelic Red Sox Orchestra a naši místní ledniční Melody Gentlemen, kteří nás provází tady ve foyer. Red Sox Orchestra hraje v hlavním sále a nahoře v prvním patře hraje cymbálová muzika Slovácko mladší. Fotokoutek máme už po 3. letos docela zábavný, jde tam opravdu o vtipnou, humornou nadsázku letošního plesu. Paruky, příčesky, brýle, já nevím, knírky a tady tohleto. Mají to od nás naši návštěvníci na památku. Kromě už zmiňovaného fotokoutku se také Břeclavský ples mohl pochlubit velmi bohatým rautem a pestrou tombolou. Cen je spousty, kromě hlavní tomboly, kde jsou slosovatelné tupenky, máme spousty malé tomboly a já musím teď momentálně poděkovat všem partnerům a všem sponzorům, kteří nám podpořili a podpořili Břeclavský ples a dali jakoukoliv, byť malou nebo i velkou částku nebo nějaký dárek do tomboly. Děkujeme mnohokrát. Nacházíme se na reprezentačním plesu města Břeclavi. Účastníte se ho pravidelně? No, pravidelně se ho neúčastním. Musím říct, že jsem tady dneska asi po 3., takže z těch 19 plesů 3. A jak byste ho zhodnotila? No tak večer teprve začíná, nicméně si myslím, že je tady velmi příjemná atmosféra, úžasná nabídka hudebních žánrů, takže si myslím, že si každý přijde na své. Yeah.